Jo, takže čau, tady Hagi, asi si možná říkáte, proč je ta kamera tak extrémně zazumovaná na můj ksicht a na to já vám dám jednoduchou odpověď. Chtěl jsem, aby to bylo zajímavé. Ne, fakt, proč je to tak zazumované do piče? Dosáhl jsem 200 000 odběratelů, za což vám extrémně děkuju, jste super, děkuju moc, fakt cením moc, miluju, pusinkuju. A přemýšlel jsem dlouho nad tím, jaký speciál za 200 000 subs udělat. A nakonec jsem došel k tomu, že bych měl udělat to, co vás nejvíc zajímá. Tak jsem se rozhodl, vole, vzhledem k tomu, že vás nejvíc zajímá to, co právě dělám, protože, vole, 90 zpráv, které mi přijde, tak jsou, vole, ahoj Hagi, jak se máš, co děláš. Tak jsem se rozhodl vám natočit průřez mým dnem. Prostě můj den, tak, vole, moja denná rutina. Takže tak, doufám, že se vám to video bude líbit, a jestli ne, tak běžte do piče, protože mi se to nelíbí. Aby to nebylo všechno, abyste neřekli, že jsem škrt, tak za 200 000 odběratelů jsme pro vás s Geekbangem zařídili nové trička, nové náramky, nový merch, o které si zasoutěžíme a můžete si je koupit, link vám potom dám, ještě to není úplně finished, ale uděláme si pak o ně soutěž, hezkou, už to mám vymyšlené všecko, takže budou soutěže o trička, vole, budou nové trička, náramky, mikiny, vole, batušky, pičo, auta, vole, toto všecko. Takže já se s vámi prozatím loučím, užijte si videjko, mějte se krásně. A čau. Haló? Ne, já už dávno nespím, nebo respektive jsem nespal už asi před 2 hodinami. Vítám u nový videa, dneska tady jsem Niky Mal, dneska tady to je tady má krátko video. Já mám opět čeho kamer, takže já bych si to neřídí, mám to tak dobré. A dneska si ukážeme tohle to jen tam na filmu na chvilku. A za ty ptáky jsou mnou, protože to fakt rozhodnu, když tady projedám to všechno. Wow, takže...
Wow, takže čau. Ne, jinak. Wow, takže čau, já jsem Hagi a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme kluka, který miluje rozbíjení plechovek. Mrdám na to, pičo, udělám to zítra. Synček, v kolik se mám stavit? Dobré, budu tam. Čau. Pane Bartoš. No? Už. Hej, co s tím házíš, pičo? Co je oni? Na piči. Jak bylo v Německu? Na piču. Čurák. Bluetooth mode.